den, milí diváci. Pojďme spolu přivítat ve studiu naši oblíbenou, milovanou Karajmi. Ahoj. Ahoj, buď u nás vítána. Diváci se ti vyžádali, a taky já jsem se ti vyžádala. Děkuji. Obzvlášť v těchto těžkých časech. Abys měla do nás naději, jestli to je možné. A vůbec rozšířila trochu vnímání celé té situace. Takže za prvý, jak se máš a jak to zvládáš? Tu náročnou, nejenom koronavirovou situaci, ale to, že jsme doma zavřený, a to momentálně ne, ale jinak, že jsou lidi doma zavřený a nevidí kudy kam, nevidíme světlo na konci tunelu. No, je to náročná doba. Doba velikých turbulencí emočních. A já mám to štěstí, že žiju v lese, v přírodě, takže já se tam opravdu hodně spoju s tou zemí, s tou přírodou, to mě drží. Ale taky cestuju a teď jsem tady, takže vidím, co se tady děje. Je to opravdu jako hodně turbulentní, ale jsme v takovém jádru toho tornáda teď. Mm-hmm, a ano. Všechno lítá kolem a nemáme se čeho chytnout. Ano, přesně. Neumíme být sami ze sebou nikdo. A proto je, si myslím, že velmi důležitý, aby jsme uznali, že existuje druhá část toho světa, a to je celý spirituální svět, to je svět ducha, který to řídí a ke kterým bychom se měli teďka co nejvíc obrátit, protože to je ten plán. Už to, co bylo, to, co fungovalo tisíce let, tak to se čistí teď. Čistí se to ve dne v noci z našich těl, přes naše emoce a přes všechny vlastně jakoby karmické vazby, které jsme kdy měli. Je to doba veliké očisty a je to zároveň úžasná doba, protože po každém chaosu, po každé bouři se stane něco nového. A my nevíme, kdy se to teď stane. Teď se nám blíží jarní rovnodennost, což je čas takové rovnosti mezi obdobím ponoru tmy od zimního slunovratu. A je to rozbřesk světla a já věřím, že se nám všem jako citelně uleví. Ta očista rozhodně neskončí, protože není hotovo. To můžeme vidět u sebe doma, můžeme to vidět v tom, co prožíváme a co se děje ve světě. Ale důležité je prostě zachovávat klid, pracovat na tom, aby jsme nebyli ve strachu, aby jsme si hlídali svoje pole, svoji energii a dovolili si vyhnít. Vyhnít, tak jak máme jablko, které když dáme na stůl, tak ono prostě začne se scurkávat, začne hnít a vlastně v něm je ale semínko. A to semínko, pokud vlastně zastředí tu energii, zastředí tu esenci toho živého jablíčka do sebe, tak z něho může vyrůst nový strom. A to je taková doba. Je to doba, kdy se zastředujeme do své esence, do svého bytí, do svého kosmického božského bytí. A všechno, co není tohle, tak odpadá a čistí se. A to je nelehká věc. Karajmi, ty jsi řekla jednu nesmírně důležitou a podstatnou věc, že ten spirituální svět řídí situaci, která se tady děje. Není to vláda, ale je to spirituální svět, že? Ano, je to tak. Je to... Mohla bys to divákům víc přiblížit, jak to vlastně vůbec funguje? Protože většina lidí se zlobí na vládu, že ty věci, že tu situaci vůbec nezvládá. Z mnoha důvodů. No teď každý vlastně může se dotýkat toho, že vlastně má pocit, že nic nezvládne. Že nemá hlas, že nemá žádnou vůli, sílu něco změnit. A jediným terčem jsou ti, co jsou vlastně jakoby nad náma, co je vláda, kde to jako můžeme házet. Kteří jsou vidět a slyšet, víš? Kteří jsou vidět a slyšet, ale i oni nemají vůbec lehkou úlohu. To je prostě, my jsme všichni na dne lodi teďka. A já jsem mluvila o tom přiznání té spirituální síly, která je potřeba udělat. Je potřeba, aby se veřejně přiznala, protože my tady mnoho stovky let nežijeme toho ducha. Nežijeme, stali jsme se moc svojí identitou, stali jsme se moc hmotou. Otočili jsme se k tomu, na co si můžeme sáhnout, co můžeme vidět, co můžeme kde vzít, co můžeme prostě kde nahromadit. A my jsme se v tom hodně ztratili všichni. A
vlastně to, že není přítomna tahle síla, že se o ní nemluví, že se mluví o samých katastrofách, že se mluví o tom, co je špatně, že veškerá pozornost jde jenom na to, co je špatně a co, kdo za to může, tak to je ztráta energie, to je ztráta síly. A bude to trvat tak dlouho, než si uvědomíme, že tu sílu a všechno, co potřebujeme, máme každý v sobě. A je to tak, jak byly kultury, které vlastně praktikovaly neustále návrat k sobě samému, návrat přes ceremonie, přes rituály, ať to byly modlitby, ať to byly prostě modlitby v přírodě, kde lidi hovořili sami se sebou, hovořili se svojí duší. A ta je úplně čistá, ta je nekonečná, nesmrtelná a tu v podstatě vůbec nic nezajímá, co se děje tady. To, co nás činí teďka do největší nepohody, je naše mysl. Je náš strach, který je velikým virusem. To je prostě virus, který tady vůbec nemusí být. A není vůbec náš, my s ním nemáme co dělat. My jsme tady nikdy nepřišli v prvoplánovitým předurčení jako predátoři, jako někdo, kdo bude zabíjet zvířata nebo bude zabíjet druhého člověka. My to pořád děláme. Jo, to je, kde se to vzalo? Vzalo se to v době, kdy jsme se odpojili od naší esence, od našeho já, od našeho skutečného já, který je tím velikým duchem, je duší a živí ho veliký duch, živí ho duch, přes kterého putuje veškerá božská síla. A my pokud se k tomuto nenavrátíme, tak z toho není cesty ven. Tohle je lekce pro lidstvo, aby jsme se vrátili k tomu, co jsme vždycky byli. K počátku toho, proč jsme sem vstoupili na tu zemi. A v tom je klíč. No a pokud vlastně se budeme pořád motat tady v těchto egregorech strachu a manipulace a toho vlastně zneškodňování a vidění sami sebe jako někdo, kdo je víc než druhý, tak to je nekonečný příběh. A já si myslím, že teď už je nám tak zle všem, že je třeba, aby jsme otočili kormidlo a nabrali vítr do plachet úplně z jiné strany. Protože v momentě, jak uznáme tuhle sílu, která nás utváří z největší části, která je manifestací ve hmotě, manifestací v životě, který žiju od rána do večera, tak teprve potom se napraví celá planeta, napraví se mezilidský vztahy, protože to nebude o tom, kdo ví víc a kdo je chytřejší a kdo je mocnější, ale bude to o našich srdcích. Protože v těch srdcích žije ta naše duše a ta naše duše je ve vedení, je v napojení. A všechno, co prochází, je jenom z našeho odpojení. Z toho, že jsme se z té jednoty, do které se vracíme, úplně vydělili. A z toho vždycky je chaos. A teďka je vlastně ten pres, doslova si na nás ten Bůh, ta božská sféra posvítila, aby osvítila všechny temné části a všechny nepropojené části v nás samých. Takže ono vlastně je to velmi jednoduché, ale je to těžké navázat na tu jednoduchost, která v každém z nás žije. Každým z nás je nejlepší učitel. Každý sám sobě jsme soudcem i tvůrcem. A na nás je, jestli si vybereme toho soudce strachu a omezenosti a toho nedostatku, té malosti, anebo se rozhodneme, že se spojíme se silou, která nám náleží, která nám vždycky náležela a která nás vede do veliké sounáležitosti s životem. A už to není tak dneska, že život řídíme. Dneska začíná život řídit nás. A to je ten proces. A to je podstatná věta, kterou jsi řekla. To není tak, že my si myslíme, že řídíme život. A ovšem rozhodujeme, ale on začal řídit nás. To nás vlastně řídí. Ano. To řídí náš život. Dokázala bys to pojmenovat? No, dokázala, protože je to... Je to naše vyšší já? Je to vyšší já, je to duše, je to jakkoliv to nazveme. Je to vlastně, vyspělejší v nás. Je to nejvyspělejší v nás, to nejdokonalejší v nás. Je to láska sama. Láska, která je Bohem a Bůh je láskou. Čili už to není to nižší vědomí nebo to ego, ne. Které si žilo, jak se mu chtělo. Ne, a kdykoliv se s tím spojíme, tak zažijeme veliký klid. Zažijeme pocit bezpečí, protože uvidíme, kdo jsme. A ne jenom to, že co bych měla dělat, jaký je můj úkol, jaká je moje mise v životě.
ale zažijeme, co my jsme. A s tím, co my jsme, můžeme cokoliv. Což je velmi těžká, dlouhá cesta. Je a zároveň není, protože teď ten pres je tak silný, že nám to vlastně nedává na výběr, než se jenom otočit k tomuto. Ano. Protože duch utváří hmotu a pořád i naše sny, naše vize utváří tenhle svět. A pokud si v tomhle uděláme pořádek a uklidíme si sami v sobě a spojíme se s touhle podstatou sebe sama, tak je vlastně úplně jedno, co budeme dělat. Protože my můžeme dělat velmi jednoduše. Můžeme začít dělat velmi jednoduché věci. Můžeme úplně změnit to, co jsme vystudovali, pro co jsme se rozhodli. Protože ta duše nese tolik talentů. To je vlastně manifestace toho ducha, toho božství. Ano. Ona je ta identita naše. To není naše mysl, to je naše duše, která je naší identitou. A ta ví všechno a ta se o nás stará. Protože ta je pořád spole jednoty, pořád je v napojení. To je jenom, my jsme se v hlavě odpojili. My jsme se odpojili systémem, který jsme každý podpořili. A teď prostě uklízíme. Teď se léčíme. Léčíme se z toho okouzlení nějakého mamonu, který jsme si tady vytvořili. Spíš iluze, viď? A to je veliká iluze. Ano. Lidé se ptají, proč zrovna Česká republika je tak zkoušená. To znamená, že vlastně covid byl všude, ale proč zrovna u nás je ta situace tak katastrofální, tak dramatická? Tak je, protože když jsme měli narozeniny České republiky, tak jsme byli v plném covidu. Mm-hmm. A ono vlastně astrologicky je to tak, že v čem člověk je jako v době toho narození, což je naše speciální datum, kdy vznikla jakoby Česká republika, jako to je to narození nás, tak jsme byli v plném covidu a to se říká, že vlastně rok jede tenhle program a ono to tak možná bude. Já věřím, že... A je to jediný důvod? Není to jenom tenhle důvod, je to i to, že my jsme opravdu zemí speciální. Ano. Jsme zemí, která se říká od dávných časů, že je to země vyvolená. Když se podíváme na naše panovníky vědomí, které jsme tady měli, tak to je opravdu koruna Česka. Je to koruna. Je to zajímavý tenhle název. Ale je to jakási taková královská linie těch duší. A já jsem celou dobu si říkala, proč já žiju tady, proč nejsem někde jinde, proč mohla jsem několikrát emigrovat a žít si daleko lehčeji než tady v téhle kotlině, ale já to tady miluju a narodila jsem se tady ne pro nic za nic a vím za tu dobu, co takhle pracuju hodně a kolik jsem tady potkala lidí nádherných. Tady jsou opravdu velmi speciální inkarnace. Ano. Tady je to země VIP, jo? VIP země ve velikosti duší. A síle, že? Veliké síle, která bude teprve rozlousknuta. To teprve se ukáže všechno a já to cítím, že to bude. A budeme mít velikou šanci se stát velkým vzorem pro celý svět, protože tahle země tím, že je malá, že je srdcem Evropy, je srdcem a to srdce opravdu tady lidi mají. My všichni máme to srdce na správném místě. Každý jeden. A to nenajde, to člověk nenajde v takové koncentraci jinde ve světě. Já jsem procestovala půl světa a já jsem nikdy nenašla lidi, kteří mají tak silné srdce, jak máme my. Jak se dokážeme pro něco natchnout. Jak když se nenatchneme, tak vůbec nic taky neděláme. Jo. Jak v nic nevěříme, nic nás neopije. Jo, že je to, jsme sví a máme být sví jinak. Máme být svý jinak, protože ta kvalita je pořád zastřená. Ne v těch nižších vibracích, ale máme být pořád, svý v těch pořád nižších vibracích. Ano, jedeme v té malosti. V té malosti a jedeme ve velkém strachu a jsme snadno, a v tomhle jsme snadno ovlivnitelní. Ale každý, kdo se dotkne toho srdce, kdo se do toho srdce opravdu jako ponoří a to srdce ho začne navigovat, začne vlastně srdce udávat rytmus naší očisty, rytmus očisty našich vztahů, sebe sama a vůbec celé společnosti, celé země, tak v tu chvíli to máme. Jo, takže ono to není opravdu složitý, jenom si musíme najít ten čas,
tu prioritu, určit si, co je teďka vlastně důležitý v tom zastavení. Že to není jenom hibernace, která vlastně je nakázaná, ale je to něco, co, kde ten čas, ten vzácný čas toho zastavení, možná jsme ještě nevyužili. Mm-hmm. Možná proto v něm pořád jsme. Protože v tom prostoru uvnitř sama sebe, v tom nitru, tam je největší léčitel. Tam je síla světla, tam je síla imunity, tam je síla ducha. Ano. A když se s ní spojíme, tak se stáváme velmi, bych řekla, nenapadnutelní ze strany všech virů a bakterií, protože to je dávno dokázáno, že emoce vlastně penetrují celou naši auru, ten náš ochranný energetický štít a skrze to my můžeme se nakazit. Takže jsou lidi, co to dostanou, protože je to pro ně léčivě, jsou lidi, kteří to vůbec nedostanou, protože jsou prostě jako na vibrování tak, že oni to nepotřebují zažít. Ano. Jo, takže i ten virus je jedno, jak se tady dostal a kdo ho spustil a jak se to stalo. Mně to je úplně jedno. I všechno, co tady je řízeno. Všechno je z nějaké sféry božství a všechno nás učí k něčemu. Jo, takže nevidět to pořád jako nepřítele, ale vidět to, otočit to. Co když to máme všechno otočit? Otočit a vidět v tom šanci. Ano. Jo. Zastavení, uvnitřnění, usebrání. Očištění. Pochopení, očištění. Jo. Očištění, protože teď přehodnocení. Jsme se tady, než jsme začali natáčet, jsme se bavili o tom, jaký máme noci. Jak v noci se pracuje, jak v noci probíhají očisty, probíhá napravení, pochopení toho, co jsme neudělali dobře, kde jsme přijali nějaký špatný příklady do toho, jak máme v životě fungovat, jak se máme chovat a jak se máme vyjadřovat. Ale to se všechno čistí, to se všechno děje, když k tomu dáme svůj souhlas. Já každou noc si zadávám, abych byla očišťována, abych pochopila, abych se uzdravila v tom, co dělám špatně. Nevidím se jako někoho, kdo je slabý a kdo neví, ale upínám se na sféru, která ví, protože ta moje hlava teď neví vůbec nic. I ta moje mysl je úplně roztřištěná, je v úplné předělávce. A tam já nic nevymyslím už. Já se tam nemám čeho chytnout. A tím vím, že teď prochází všichni. Přesně tak. Všecko se rozbourává, to, co jsme tady tak dlouho staré tvořili. Staré dogmata a staré představy. To se rozbourává, ale vidíme, opravdu vidíme, proč se to děje. Mm-hmm. Nebuďme otrokem těch reakcí, které prožíváme. Ale povolme v tom do obrovské pokory a odevzdanosti, do důvěry. Jo. Protože tohle je cesta z chaosu. V tom centru, v tom jádru toho tornáda je absolutní ticho. Je absolutní ticho. Je absolutní klid. Tam není stopa o tom, že se něco děje. Jo. A já kdykoliv se spojím s touhle vnitřní podstatou sebe sama, tak vím, že je všechno v pořádku. A kdykoliv o tom začnu přemýšlet, tak vím, že to není v pořádku. Takže naše vědomí je tady a to, co se děje, ta realita je tady a mezi tím je obrovská propast, která způsobuje všechny tenhle stav beztíže a nemohoucnosti. Už cítím, jak třeba jedna dívačka přemýšlí nad tím, že má doma dvě děti, které jsou obě dvě na základní škole, čili se s nima musí doma učit, do toho má vlastní práci, aby je uživila. A říká si, kdy já mám čas se zastavit, když přes den mám svoji práci, plus se musím učit se svýma dětma, večer padnu k smrti unavená. Co bys doporučila lidem, kteří to nemají tak jednoduchý, kteří nemají takové zázemí, jako třeba spousta lidí, kteří už na tom celou dobu pracovali, aby si mohli dovolit takový luxus se zastavit a nemuset pracovat a nemuset se o nikoho starat. Co bys jim doporučila? Rozumíš mi? Úplně rozumím a já taky prostě mám spoustu přátel, co mají malé děti a vím, co to je za situaci. A musí se živit, musí zaplatit nájem. Mm-hmm. Tak první je se úplně uklidnit, protože ty děti cítí tu mámu.
pokud ta máma si nedá ten prostor, tak ho nedává, nemůže ho vytvořit ani pro ty děti. Mm-hmm. Já jsem dostala taky spoustu otázek, co dělat s dětma. Mm-hmm. Spoustu otázek na to, že děti jsou apatický, že vlastně nechtějí ani chodit ven, jo, že nemají kontakt s kamarádama fyzický. To stejně je pro dospělí. Ale máma je důležitá, protože máma vlastně vytváří, ta žena vytváří celý pole té atmosféry. Když se ta žena uklidní, když ta žena vytvoří prostě, udělá výbornou večeři, naučí se režimu sama pro sebe, do své sebelásky, toho, co jí udělá dobře, a dokáže to komunikovat s dítětem, pokud to není úplně nemluvně, tak ty děti to taky potřebují. Mm-hmm. Oni potřebují vidět tenhle příklad. My pokud my jim ho nedáme v tomhle raném věku, tak my ho potom sami nemáme, jak když jsme dospěli a opakujeme to dál. A i naše maminky už pracovaly, už naše maminky nás živily. Takže my nemáme zdravý vzory vidět, jak to vlastně má v té rodině fungovat, když nastane takováhle situace. Jo. Takže je to vytvořit si vlastně takový rituál toho, že jsme spolu, že si uděláme hodinu spolu denně. A to, že půjdeme někde ven spolu a budeme si vyprávět, co jsme zažili, nebo na co se těšíme. Nebudeme řešit jenom to, co je. Nebo si sedneme k tomu stolu, uděláme si dobré jídlo, budeme si povídat. Budeme spolu a budeme se všichni, i ty děti, ta žena vezme do té atmosféry. Mm-hmm. A ta atmosféra potom přetvoří všechno. Ona se uklidní a zjistí, že ty děti nejsou na obtíž. Že ty děti můžou spolupracovat. Že ty děti naopak jim můžou velmi pomoct. Ale vlastně celým cílem je veliká sebeláska. A je jedno, v jaké jsou situaci. Protože já můžu být ve velkých těžkostech. A co mě to vlastně stojí, když se zastavím? A když se zamyslím, co je teď to, co by mě udělalo úplně nejlíp. A jediný, kdo má právo na to si dát, to, co by mě udělalo nejlíp, jsem já sama. A pokud já si to nedám, tak mě nemůže přijít ani žádná pomoc. Protože to moje pole nepřitáhne žádnou pomoc od nikoho dalšího. Mm-hmm. Je to znovu to vrátit se do sebe, vyjít ven, několikrát se nadechnout, sednout si, zavřít se do nějaké místnosti a na 10 minut si sednout sama ze sebou a uklidnit se. Mm-hmm. A říct si, co můžu teďka udělat, aby mě bylo dobře. A tohle, když já vytvořím v sobě, tak dám potom té rodině. A ty děti na to okamžitě reagují. Ano. Protože oni nám nevěří žádný přikázání. Oni nám nevěří žádný teorie, které používáme na výchovu. Oni cítí nás. My jsme pro ně středobod světa. Pořád. A reagují na náš stav. A reagují na naši energii. Ještě... Reagují na to, ano. Jak jsme. Ano. To není o slovech. To je o naší pohodě, ano. O naší energii. O energiích, ano. Jo. A já jsem si teprve nedávno v tom zastavení dovolila opravdu jako nic nedělat. Opravdu nic nedělat, že jsem ležela několik dní na gauči a jenom jsem chodila na záchod a jedla. A dovolila jsem si úplně vyhnívat s tím, že já mám pořád co dělat. Já jsem velmi aktivní člověk, pořád mám co dělat. A já jsem si dovolila nedělat nic, opravdu se zastavit. Opravdu v pravdě, největší pravdě sama sebe si říct, a teď nebudeš dělat vůbec nic. A já jsem se za těch pár dní tak zregenerovala, jak kdybych byla měsíc někde v lázních. Protože jsem si to dovolila sobě dát. A možná je tohle třeba teď. Možná je třeba si dovolit v tom času zastavení se skutečně zastavit a vědět, co to je. Aby jsme v tom zastavení nabírali sílu sami ze sebe. A já taky praktikuju, já tomu říkám božský dech, a je to velmi jednoduchý, můžu to tady říct, kdy se spojím, uklidním se, vytvořím si prostor, bezpečný prostor, který mě drží, můžu si zapálit kadidlo, tyčinku, zapálím si svíčku, dělám si prostě prostor, pohodlí a bezpečí, kde mě nikdo neruší, všechno vypnu a začnu dýchat. A nadechuju přes korunu, nadechuju prostě jednoduchým nádechem do těla a vydechuji do těla klid. A nadechuji se a vydechuji a vnímám svůj nádech a výdech. A vnímám, že nadechuji ten přesah sebe sama, že nadechuji Boha, že já nadechuji absolutní harmonii
absolutní lásku a když vydechuji, tak se plním. Vyplňuji celé svoje tělo, vyplňuji svoji mysl, svoji hlavu, vypouštím všechny strachy, pořád se soustředuji jenom na ten dech. A když to pořádně udělám, tak mi stačí 5 minut, abych byla v pořádku. A je to znovu to, o čem jsme se začali bavit v začátku. Spojit se s duchem, spojit se s duchovní sférou sama sebe. Protože od toho, co jsme tohle přestali uznávat, celý svět se začal bořit a my s ním. Ano, přesně tak. Ono naštěstí teď je, nebo začíná jaro, venku se otepluje, takže lidi můžou daleko více strávit času v přírodě, jsou delší dny. A v té přírodě možná najít to, co doma nemůžu najít. Třeba nemají doma klid, protože prostě obě dvě děti jsou u počítačů a přes den mají výuku a večer ještě jsou s kamarády u počítačů. Prostě nemají klid. Co bys doporučila? Vyjít ven, protože příroda ta pořád vibruje v jednotě. Příroda je absolutní harmonie. Je to božská projekce pro nás. Je to krása, která nás spojuje. Hluboký nádech a výdech, když máme roušku. Ale když vyjdeme do lesa, tak prostě tam ji můžeme sundat. A spojit se s tou krásou. Prostě hledat jednoduchý nástroje, jak se dostat do harmonie. Vyjít ven a vibrovat, dělat vědomou chůzi. Když půjdu 20 minut v tichu, bez mobilu, bez hudby, v uších a budu vnímat každý svůj krok, budu vnímat stromy kolem mě, zvuky, co můžu slyšet, ptáky, dneska už krásně zpívají ptáci všichni. A budu se dívat na všechno, co je z té božské sféry stvořeno pro mě, aby to ve mně probudilo krásu a sebelásku. Tak to je ten lék. Lék je opravdu, příroda je lékem. A od začátku byla. Ano. Je to jednoduchý. Začínáme tak vnímat, viď? Ano. A taky je výborná k uzemňování. Přesně tak. A o tom jsem chtěla taky mluvit, jak vlastně se spojovat s tou zemí, protože na to se mě také lidé často ptají, jak vlastně se mám skotvit s tou zemí, abych věděla, že jsem s ní skotvena a ne se s ní domnívala, že jsem s ní skotvena. Není to nic složitého. Je to, že se zastavím nebo si sednu někde. Když bude teplej, tak už si sednout někde na deku ven na chviličku a začít s ní dýchat. Zaposlouchat se do zvuku, do ticha. Zaposlouchat se do ticha, protože ticho je nástroj téhle doby. To ticho. To ticho je opozit toho chaosu. A to ticho je venku. To není v bytě, to není nikde vevnitř. To nám nikdo nemůže naordinovat. To můžeme opravdu vejít do té přírody, sednout si do ní a začít s tou zemí dýchat. To znamená, že začnu nadechovat do svého těla. Začnu se plnit přes každý nádech a výdechem rozprostírám tu energii do celého těla. Jenom dýchám, na to nemusím být vycvičený meditátor. Jo. Začnu se spojovat, začnu všechny svoje orgány spojovat. Začnu se do nich usmívat. Usmívat se do svého srdce, usmívat se do své tváře. Otevřu oči, usmívám se kolem, vidím tu krásu kolem. Spojuji se s ní, čerpám z ní, spojuji se s ní, čerpám z ní. Do doby, než prostě budu cítit, že mám. A do té doby to dělám. To je lék, to je jednoduchý lék. A všechno, co mě tíží, do té země vydechuju, protože ona je opravdu element. Je to sféra, která má jako silnou transformační, očistnou sílu, prapodstatu. Takže všechno, co mě trápí, já vydechuju do té země. Vydechuju celým tělem, uvolňuju tělo, uvolňuju ramena, uvolňuji svoje myšlenky, pouštím dolů až do jádra země, hluboko pode mě. Cítím hustotu, cítím hmotnost svého těla a pouštím tu hmotnost. A pořád nadechu se té lehkosti, té krásy a pouštím tu těžkost. To je úplně pro všechny. Já to miluju, tuhle práci. Já se cítím jenom, když tohle dělám, se cítím dobře teď v téhle době. Kdykoliv se zamyslím, je mě zlé. Je mě opravdu zlé, protože ta mysl je napojena na to kolektivní pole, který teď je teda velmi silný, nasycený. Proto vlastně ho nechci živit. Zavírovaný, viď? Je to úplně zavírovaný.
a nechci to živit. Takže dělám na tom, abych přemýšlela o dobrých věcech, neposlouchala žádný prostě stěžování, žádný strachy. Opravdu se od toho vědomně odpojuji a to je moje největší práce a to je teď ta práce. Odpojovat se od toho egregoru strachu. Odpojovat se od egregoru strachu a spojovat se s krásou. Vytvářet nové pole sebelásky v sobě, protože ta sebeláska je probuzení. Jakmile začneme milovat sami sebe, začneme se probouzet. Začneme vidět krásu, která je tady pro nás, aby nás přivedla do vyšších sfér našeho poznání. A pracuješ i se svou duší v přírodě, nebo jenom doma ano. V nějakém meditačním prostoru? S duší pořád. To je první, co udělám, když ráno vstanu. Tak je to první věc, kterou jdu dělat, když si sednu, já ráda sedím, kdy mám rovnou páteř, ne v posteli, protože tam pořád ještě jako hibernuju po noci. A spojuji se se svým srdcem, protože moje duše je opravdu v mým srdci. A jsou si jistá tím, že ta duše sídlí v srdci. A já ji probouzím svoji přítomností, svým teď a tady. Se s ní spojuji jako se světlem sama sebe, se svojí prapodstatou. Protože ta duše je ta identita toho Boha ve mně. A já jsem jeho součástí a on je součástí mě. Takže se spojuji s ní, ona je vždycky čistá, klidná. Je to stav, kdy já plynu úplně na nádherných frekvencích, nádherných vlnách. A potom, jakmile se spojím s touhle duší, tak se napoju vlastně na tu božskou sféru, kdy pracuji s těma vyššíma čakrama od srdce nahoru, kdy výdechem se spojím nahoru a nádechy potom vytvořím takovej kokon světla, který vlastně centruji v tom mém srdci a rozzařuji tu božskou jiskru. A rozvibrovávám celou auru, cítím ji vibrací, cítím ji imunitou, cítím ji vlastně silou, silou, ochranou. To je ta ochrana jediná, kterou já dělám, že cítím ze sebe, z sebe, abych byla silná a abych zářila zevnitř, abych se spojovala pořád s tou září, když uklouznu v té hlavě. A jakmile se cítím takhle napojená, tak vydechnu tu energii dolů, vlastně celým tím kanálem předpáteřním dolů do země a spojím to světlo sebe sama, to božské světlo, mě a nemě, se zemí a začnu vlastně vyživovat tu zemi, aby se souladila s její současnou frekvencí každý den, navýšila vibraci a potom, když jsou takhle vlastně napojená, tak ze svého srdce vyzařuji obraz dokonalé harmonie pro všechny živé bytosti, pro bytosti podzemních říší, pro bytosti toho středního světa, zvířat, rostlin, stromů, vod, všech živlů, ke všem lidem. A vlastně tvořím a držím ve svém srdci ten obraz dokonalosti, dokonalé harmonie tohoto světa. A to je jediné, co můžu udělat, aby bylo dobře. A to dělám každý den a kdykoliv vlastně cítím, že je třeba. Někdy uprostřed noci, když mám jako silný procesy, silný sny. A v přírodě to dělám taky, když vlastně cítím, že mám dát, tak dávám tady to, tenhle harmonický obraz. A vždycky cítím, jaká je tam odezva, vždycky slyším, jak ptáci začnou úplně jinak zpívat, jak začnu vnímat tu přírodu daleko živěji, daleko ty smysly se rozšíří, ano. Všechno se jako začne léčit, jemný vlákna se propojí. A já vím, že jsem na správném místě, že všechno je v pořádku a že je o mě postaraný. Jedno, kolik toho mám a co mě čeká. Tohle je ten lék. Spousta lidí se ptá, jak mám vycítit, že je o mě postaráno. Čili jak mají vystoupit z těch pochybností, z těch strachů a že neznají ten pocit, takový ten hluboký pocit, že je o tebe postaráno, o tebe pečováno. Ten pocit, to je pocit klidu domova. Ten domov není vnější.
My můžeme bydlet na zámku a nemusíme se nikdy cítit doma. Ano. Můžeme mít hory, doly a nemusíme se nikdy cítit bezpečně a klidně. Ten stav domova je opravdu uvnitř našeho srdce. Tam je náš domov. A je to domov, dávnej domov, původní domov. A my nemáme teďka stavět domovy někde venku a vylepšovat je, když to je nádherný se vylepšit a vyčistit a cítit se, že prostředí nás krásně utváří. Ale není to to hlavní. Ten domov je uvnitř nás, ten nám nedá ani naše maminka, nejlepší přítel, ani nejkrásnější vztah. Nám nedá ten pocit domova. Ten domov je v nás a my ho můžeme s někým teprve sdílet. A když ho máme silně v sobě, tak tvoříme krásný prostory, harmonický prostory. Harmonický domy, harmonický zahrady, harmonický vztahy. Je to prostě tak? My z vnějšku vstupujeme do nitra. My z toho vnějšího se odpojujeme do toho, aby jsme vstoupili do toho ticha sama sebe. A tam poprvní v životě možná zažili skutečný domov. A ten domov, když v tomhle domově začneme vyrůstat každý den, tenhle domov už se postará o to, aby jsme měli přesně tolik, kolik potřebujeme. A v tom já mám absolutní důvěru. A já kdykoliv mám pochyby, a mám je, protože jsem člověk, který dělá chyby, a poslouchám spoustu příběhů a pomáhám hodně moc lidem, tak když se tam vrátím, tak tam vždycky najdu to bezpečí. A když si s něčím nevím rady, tak najednou ten velký problém je takhle malej. A začnu vidět to jednoduchý, co je velkým darem v mém životě. Jako to, že mám děti zdraví. Jako to, že mám střechu nad hlavou. Jako to, že můžu pořád být svobodná. Víc než kdo. Můžu. Čili Karaj, my ten vnitřní klid nalezneme jenom tím, že se sami sklidníme. Ponoříme se do sebe. A tam nalezeme i to teplo. Tu důvěru v sebe, v život. Mluvili jsme o těle, o tom, jak vlastně sklidnit své tělo, o tom, jak se spojit se svou duší, se svým srdcem. A co duch, co naše duchovní vedení? Jak praktikuješ ty vlastně spojení nebo napojení se na toho ducha, který má ten nadhled nad veškerou situací a který taky dokáže člověka a naši mysl sklidnit? Tak duch je ten tok, to je ta dálnice, to je ta božská highway. A já se spojuju přes veliký odevzdání, musím říct. Já se o nic nesnažím. Já jsem tady za tu dobu opravdu se dotkla toho, co je pokora ve mně. Vnitřní pokora. Ne k něčemu, ale ve mně. A když ji pochopíme v sobě, taky pochopíme, co znamená být pokornej. A pokora je se mnou taky spojena s velkou odevzdaností, s tím, že pořád o něco neusiluji. Že něco pořád, abych něco chtěla, abych si dělala nějaký záměry. Já teď vůbec nic s tímhle nedělám. Já opravdu jsu v takovém tichu a v tom tichu, v tom spojení s tím tichem, se spojuji s tím duchem. A kdykoliv to vlastně zažívám, tak nemůžu zažít nic lepšího. Naslouchám sama sobě, jak to naslouchání, začít naslouchat sama sobě. Potom nasloucháme i druhým a dokážeme teprve druhýmu pomoct, když dokážeme naslouchat v první řadě sami sobě. Tak ty zprávy jdou pořád, všecko je v pořádku. Všecko je v pořádku, všecko je v pořádku. Byť tak, jak seš, všecko je v pořádku. A to tam budete mít úplně všichni, když se s tím spojíte. No. Všechno je v pořádku. Je to síla, která vlastně potom se projeví v tom, že dostaneme myšlenku, dostaneme nápad, začneme něco tvořit. Ale není to o tom, že si to jako vyžaduji, že to požaduji, ale je to v tom, že v podstatě ta pokora je v tom čekání, v té trpělivosti, že je o mě opravdu postaraný. To není žádná utopie. Ono to tak skutečně je, že v momentě, kdy my se spojíme, tak se dotkneme sebe sama a tam je odpověď. Tam je to vedení, jaký mám udělat další krok v životě. Jestli si mám říct o pomoc, nebo mám něco úplně změnit.
nebo mám něco nového začít tvořit. Ale to není ještě tahle doba, teď jsme v přípravě. Mm-hmm. Teďka je opravdu pořád to tornádo, to chaotický tornádo, který čistí. Čistí a zastřeďuje hlouběji a hlouběji. A zastřeďuje do centru, do centra. Pro každýho. Každý jsme teď sám sobě soudcem, nepotřebujeme na to, aby nás někdo soudit a my někoho soudili. No a blíží se jaro, jarní rovnoženost, která je zážeh světla. Je právě tím zastředěním. A je to ukončení, je to rovnost toho ponoru s tím, co začíná nového. Takže energeticky já věřím a cítím, že teď ještě do té jarní rovnoženosti, do toho 20. března, bude ještě veliká rychlost, kterou je třeba využít na to, abych viděla, co potřebuji, aby odešlo definitivně, abych vypustila ze svého pole vědomí, ze svého života, abych si uklidila sama v sobě. A vlastně v tom čase toho uklidu já nemůžu moc tvořit. Protože když uklízíme, tak netvoříme. To přichází až potom. To přichází až potom, až je čisto. Ano. A může něco vzniknout, ano. Může něco vyrašit. A tím bude tohle jaro. I když my budeme pořád v tom zastavení, tak bude energie, na kterou můžeme se napojit a začít cítit, co je to, kam máme dát svoji pozornost, co je to, co máme začít dělat. A spoustu lidí úplně změní zaměstnání. Spoustu lidí o ně přijde a spoustu lidí začne dělat úplně nový typy zaměstnání. Úplně nový typy zaměstnání nové doby, protože budou potřeba. Tak odevzdat se, úplně se odevzdat tomu procesu, protože stát proti němu stojí hodně moc sil teď. A mě je vždycky špatně, když stojím proti. Ano. Jakmile se uklidním a sednu si a povolím, vždycky se mě udělá dobře. Buď jsme napojeni, anebo jsme odpojeni. A když teď přemýšlíme a vymýšlíme a posloucháme něco, nějakou negativitu, tak jsme odpojeni. V momentě, jak přestaneme, toto odstraníme, odpoutáme se od toho, v tu chvíli můžeme začít komunikovat. V tu chvíli jde pomoc. A navíc spousta lidí, kteří nevědí, jak vyřešit svůj problém, dejme tomu finanční, nebo rodinný, nebo prostě partnerský, tak je to přesně v tom zastavení, že se zastaví člověk, naladí se, napojí se na sebe a v tom tichu mu přijde ta správná informace, jak vyřešit svůj problém, viď? Protože to nevymyslí. To my, když jsme ve stavu nějakého smutku, nějakého problému, my nikdy nemůžeme z tahle podstaty nic vytvořit. Ano. A tahle podstata a skrze nás čiší do celého prostě pole, který vyzařujeme. A nikdo nám ani v tu chvíli nechce pomoct, protože by pomohl z nějaké povinnosti. Nebo z něčeho, že se to hodí. Ale když se dostaneme do toho klidu, vždycky je někdo, kdo přijde a pomůže nám. To takhle funguje. Já jsem kolikrát byla v situaci, kdy jsem si říkala, že už nevím co. Ano. A když jsem to pustila, tak přišla taková pomoc, jakou bych si v životě nemohla představit. A takhle to funguje. Tohle jsou energetické zákony, které neřídí žádná vláda, žádní prezidentové. To tady je od věky věku a je třeba, aby jsme to uznali a znovu se k tomu vrátili. Řekla jsi zajímavě, že někteří lidi reagují na problémy, které vznikly buď depresí, teda smutkem, a nebo vztekem. Hodně lidí je v poslední době velmi vzteklých nebo prostě rozhněvaných, rozhořčených. Protože tu situaci nemají pod kontrolou, protože situace má nás pod kontrolou, protože se prostě děje spoustu věcí, s kterými jsme nepočítali. Máš nějaký recept na vztek? Tak vztek je úžasný. Vztek je, když se podíváte na děti, děti ventilují skrze vztek. A často, když se jich zeptáte, proč se vztekáte, oni to neví. Mm-hmm. My jsme teď jak ty děti. My to nevíme, proč se vztekáme. My to prostě chytneme a jenom jeden jediný člověk vyprovokuje to, že zmáčkne ten spínač, kdy se vyvalí všechno. Mm-hmm. Nemusí to být vůbec ta jedna situace. A tohle je třeba pracovat se svojí emocí. To je velmi očistný ten vztek? Je to očistný, je to léčivý, nesmí se to potlačit, ale mělo by to být vždycky děláno tak, abych neprojektovala, neubližovala druhým.
abych vzala zodpovědnost za to, že teď se vztekám, že vztek je v pořádku. Mm. Je to přetlak, je to přetlak energie, je to přetlak emocí, které nebyly dlouho řečeny. Mm. Je to léčivý proces, ale vždycky se dávat pozor na to, abych neprojektovala na někoho a neobvinovala z toho někoho, protože ten mě jenom posloužil, abych se toho zbavila a nikomu tím neškodila. Takže vyjít ven, zařvat si, vyběhnout ven, běžet, až vůbec nemůžu. Nebo prostě něco takového, kde vyventiluju, aniž bych někoho poškodila. Protože je to energie, silná ohňová energie, kterou nemůžu udusit žádnou hadřičkou. A pak se podívat, co je za tím stekem, že? Jasně. Až se to sklidní. No, ale přiznat si proč, to. Ale co je za ním, že jo? Přiznat si, protože spoustu věcí nás irituje, ale je to iritace uvnitř nás pořád. Jo, a když mě to vadí, tak to jdu změnit. Když mě něco vadí, jdu to změnit. A nemůžu čekat, až to prostě, že se to někde vypaří. To se nevypařuje. Z toho jsou lidi nemocní. Nemocní jsou z potlačení. Nemocní jsou z toho, že nežijou svoji svobodu, svoje sebevyjádření. Svoji velkolepost. Ty řekla nesmírně zajímavou větu, a sice lidi jsou nešťastní, protože nežijou svoji svobodu. A v podstatě ta situace, která teď nastala, tak právě v lidech otevírá toto téma. Že prostě ten, kdo není v soukromém životě svobodný, tak vlastně projektuje na tuhle situaci, která vznikla, nebo je tady, svoji bolest, že není svobodný vnitřně. Že za to někdo může. Ano. Nebo že vlastně to je tak markantní, že teď nemá tu svoji svobodu, že to v něm probudilo to, co vlastně mu chybí normálně v životě. Vnitřní svoboda. Vnitřní svoboda. A my jsme ji měli často vyprojektovanou, nebo máme ji vyprojektovanou jako vnější. Že svoboda je, jasně. Že někde jedu, že svoboda je ve financích, že svoboda. Ano. Ale to ještě neznamená, že člověk je svobodný. Ano. Svobodný člověk musí vzít zodpovědnost sám za sebe. Nehledně na to, kde je, co dělá a kolik toho má a jaký má možnosti. Svobodný člověk, já když jsem byla v Indii, tam jsou lidi, nemají nic, daleka nic toho, co máme my. A oni jsou svobodnější než my. Souhlasím. Ta svoboda znovu je uvnitř nás. Ano. Když my se osvobodíme sami od svých omezeností, od svých strachů, od svých zátěží a identit, které jsme si naskládali jako nejlepší Oscaroví herci všichni, tak teprve můžeme zažívat svobodu. Svoboda vlastně s tím vnějším světem nemá nic společného. Nemá vůbec nic společného. Vůbec nic. Svoboda se nedá koupit. O svobodu se nedá ani usilovat venku. Ani uměle vytvořit? Ne. Venku? Ne. To je to, když máme teenagery, když máme děti, když dorostou do tohoto věku, tak oni vlastně hledají vzor té svobody, ano. Protože všechna ta energie, všechny ty hormony v nich expandují, to tělo roste, to tělo se vyvine do dospělého člověka za velmi krátký čas. A oni vlastně hledají vyjádření té svobody, jak by ji mohli vyjádřit ze sebe. A často se uchylují vlastně k něčemu, co jim tu svobodu dává, jako jsou party, drogy, alkohol. A někdy je dobrý to nechat prostě, jo. Nechat to jet, aby oni si na to sáhli, že jim to nic nepřinese. Vlastně ten zákaz je zákaz té svobody, tam může být tahle projekce. Ale spíše věc k tomu, aby měli zážitek, vnitřní zážitek toho, co svoboda je. I tyhle děti, oni to hledají. Já pracuji hodně tady s tímhle věkem dětí a mám hodně takových dětí, takovýchhle mladých lidí na semináři a mě s nima ohromně dobře, protože oni prostě rozumí, co já říkám. A když oni se naučí meditaci, když se naučí sklidňovat, když se naučí pracovat se svojí emocí, když napřímí tu svoji nádhernou, nevinnou sílu, šťavnatou sílu, tak oni jsou velcí učitelé pro nás. Takže poslouchat je, dát jim. To totiž není už péče to, že jenom vaříme jídlo a přebalujeme, když máme děti v tomhle věku, ale oni potřebují úplně jinou péči. Oni potřebují naslouchání. Oni potřebují, aby jim bylo nasloucháno a aby věděli,
že je slyšíme. A v tu chvíli najdeme tu spojnici mezi sebou a můžeme se stát nejlepší kamarádi, protože v tom věku už nejsme úplně mámou a tátou. V tom věku oni už chtějí svůj život, ale my potřebujeme najít novou linku té komunikace, která otevře velikou svobodu a vyjádření. I to, že ten rodič nemusí hrát, jak je dokonalej, jak všechno ví, ale i říct, že si třeba neví rady, že se ho ptá, jak by na to reagoval. Jak bys na to reagovala, co bys mě poradila, co bych měla dělat. A tohle je hodně veliký. Aby byli slyšeni a aby věděli, že je posloucháme. Že jim skutečně nasloucháme a že se podle toho i řídíme. Tady začíná ta svoboda, kdy mu ten rodič vlastně umožní dospět a vlastně začít si sahat na tu skutečnou svobodu, vnitřní svobodu. Ano, a na zodpovědnost taky za tu svobodu. Samozřejmě, to k sobě patří. Ano. Jak moudré. Karajmi, ještě tak přemýšlím, co teď v tomto čase lidi asi nejvíc trápí. Nejenom teda to v uvozovkách omezení svobody, ale i určité finanční strádání. Hodně lidí vlastně řeší, nebo ano, konfrontují se ze strachy, z nedostatku. Z materiálního nedostatku. Jak to vidíš ty? Je to taky. To téma hojnosti je taky velký, protože země má obrovskou hojnost. Její prapodstata je hojnost a hojnost. My máme úplně jinou představu o tom, co je to hojnost, co je to žít v hojnosti. A ta hojnost musí být vytvořena uvnitř nás. Strach je opozice toho, jak vytvořit hojnost a jak hojnost přitáhnout do svého života. A každý jeden má nějaký talent na něco. Už jako dítě, každý víme, co nás baví. My to potom postupem věku ztrácíme, tuhle schopnost vědět, co nás nejvíc baví. Co nám fungovalo, co nám šlo. Ne, že jsme měli 10 kroužků, protože se to hodilo a je dobrý, když umíš to a když to jakž takž baví. Ale už ty děti, to začíná v dětském věku vést k tomu, co skutečně chceš dělat, co chceš skutečně tvořit, co tě nejvíc baví. Co tě nejvíc baví. A co ti nejvíc jde? Protože v těch starých kulturách, tam v 7 letech, byl první přechodový rituál toho, kdy v 7 letech to dítě bylo pasováno do svého poslání. V těch 7 letech vědělo, bylo vedeno k tomu, bylo pozorováno těmi moudrými, k tomu, co mu šlo. A oni ho potom jenom navigovali v té cestě a pomáhali v tom, aby úplně rozproudilo to děvčátko či kluk, rozproudilo tu svoji životní cestu. Protože v tom byla jeho prapodstata. Čili to začíná jako od malička. Se buduje to, že když mě něco jde, a v něčem jsem šikovná, mám to dělat, tak za to vždycky mám. Za to mě přichází hojnost. Mně nepřichází hojnost, že dělám něco pro něco. Něco, že dělám práci, v které jsou jenom proto, že za to mám moc peněz. Tohle je celý otočený. Já mám dělat to, co mě baví, co mě těší. A s tím si dát teďka tu práci to najít. A to začít dělat, protože já když budu ve své síle, ve své tvořivé síle, ve své tvořivé síle své esence, která je jedinečná, tak za to budu mít. Ale tohle si dovolit je otevřít ten portál hojnosti v sobě. Protože on není tak, že ho chytnem a zavřem. On neustále potřebuje cirkulovat. Takže já vždycky víc za to, než se ptám, co za to budu mít, se ptám, bude mě to bavit? Bude mě to činit šťastnou? Budu proto žít? Bude mě to naplňovat? Protože tohle, když máme, není možné, aby jsme neměli hojnost. Není možné. A tě to uklízet, nebo pít housky, nebo cokoliv, že? To ano. Nemusí být vždycky jenom malování obrazů, skládání písní. Ne, to můžou být jednoduché věci. Ano. Jo. Může být 10 pekařů na jedné ulici, ale každý z nich bude dělat něco výjimečného. Protože tak to je. My jsme jedinečná bytost, každý. A nesmíme se snižovat tím strachem z toho nedostatku. Tím ponižujeme celý svůj potenciál tvořivý.
Ten strach je zabíječ. To je prostě, to je zabiják. To je zabiják naší vize. To je zabiják. A když jsme v téhle lince, tak vždycky je o nás postaraný, opravdu vždycky. Já jsem to mnohokrát v životě zkoušela, protože jsem věděla, že to takhle je, ale nikde kolem sebe jsem to neviděla. Když jsem byla malá, tak jsem prostě chtěla být veterinářkou, pak jsem malovala, byla jsem umělkyně. Pak jsem vlastně začala léčit lidi, pak jsem dělala spoustu věcí, spoustu jednoduchých povolání, uklízela jsem v divadle, abych mohla malovat. Dělala jsem něco, abych mohla léčit. Ale vždycky jsem dělala něco proto, abych mohla rozvinout to, co mě nejvíc baví. Vždycky jsem vlastně byla v tom velmi pilná. Abych mohla ve finále dělat to, co mě baví, abych tomu dorostla, abych se to naučila dokonale. A pak to začalo fungovat. Takže to není o tom se nechat odradit, ale někdy dělat víc kolem to, co není úplně ještě ono, ale už se soustředit na to, k čemu to všechno směřuje, abych to mohla dělat. Je to píle. Není to jako vzdání se. Není to, že to zabalím. Já jsem pořád v tom pilná. Když to není to, tak se ptám, proč to nefunguje. A zjistím jednoduchou nianci. Úplně se mě ten příběh celý rozmotá. A potom to začne fungovat. Když děláme dobře, máme se dobře. Když děláme špatně, není nám dobře. Řekla jsi moc moudře, že ne vždycky, když si něco přejeme a cítíme, že bychom měli dělat, že najednou nám všechno spadne do klína, že někdy se musíme opravdu přičinit a někdy třeba zvolíme i jinou cestu, abychom se tam dostali. Protože třeba to povolání nebo poslání, po kterém toužíme, je náročné. Někdy to vyžaduje další cestu. Ano. A čím je to vyšší záměr, nebo když chceme být opravdu hodně dobří, tak proto musíme něco udělat. Ano. Jo, ale nikdy to nevychází z nedostatku a nikdy to nevychází ze strachu, tohle je důležité říct. Protože ta naděje toho, že já mám na to právo, ten otisk, že já už to zažívám, je taky jednoduchý si představovat každou noc, pokud já něčeho chci dosáhnout a něco chci rozvinout, tak já se potřebuji dostat do té představy. Protože každý nápad začíná tou představou, tím tvořením toho obrazu. A já pokud ten obraz budu držet každý den, budu se do něho dostávat, vpíjet se do něho, vžívat se do něho, jaký to je, že už tam jsem, ne, že o to usiluji, to není úsilí. Ale že já tam jsem, že už to mám, jak já se cítím. Někdy zjistíme, že si něco vysníme, že to byl starý sen. Že to není ten sen nový, že to je sen, který už byl, který už nemusí se stát. A někdy nám to ukáže, že je to ten starý sen. Že máme vytvořit nový sen. Že ten starý sen, který měl být, už není pro nás důležitý. Takže někdy můžeme něco dělat a najednou jednoho dne zjistíme, jsme v tom velmi dobří, že už to není ono. Tak jdu hledat další. A takhle, když to každý den dělám, tenhle obraz, já tak dělám všechno. Já takhle tvořím všechno, co dělám. Že si to prvně představím, protože tohle je ten nápad. Pak se do toho dostanu, cítím, jak se cítím, jaký to je, když už to mám, když to zažívám. A vlastně kontroluju, nebo je to taková jako vnitřní sebecenzura, je to skutečně to, co chceš? A někdy zjistím, že to právě není to, co chci. A že se tam mezi tím zrodil daleko větší obraz něčeho. A já jsem úplně v úžasu. Okamžitě cítím energii v celém těle. Cítím takový to wow, to nadšení. Protože je to vyšší obraz toho, než jsem si dokázala představit. A to už je vlastně, to už se začne dít potom, čím víc jsme ve spojení sami se sebou, čím víc jsme ve spojení s tím božstvím, tak se dějí tyhle přesahy. Tyhle mega přesahy obrazu, které je takový science fiction už našeho života, který bychom si nemohli představit, protože vlastně tady jsme ho ještě neviděli, že by to někdo dělal a je to něco úplně novýho. A to říkám právě, že budou vznikat naprosto nový obory, naprosto nový zaměstnání, které budou tvořit novou strukturu tohoto světa. A to začne.
Nicméně nástrojem k tomu všemu je být pilný, pracovitý. Ano. A vydržet, víš? Ano, ano, určitě. Když něco chci... Dělat to pořádně. Když něco chci, když ano. vím, že to chci, a že potom toužím, že mě to prostě činí šťastnou, jenom pomyšlení na to, tak hledám všechny cesty, jak k tomu dojdu. Ano. Ale otvírám se pomoci, otvírám to pole, otvírám tu zář a je to pořád zase, jak jsme říkali na začátku, musíme vibrovat v tomhle poli hojnosti uvnitř, protože ono je obrovský. A je třeba otevřít tyhle portály a vyrušit ze svých rodů, vyčistit ze svých rodů, vyčistit tady ty chudáky, vyčistit ty chudáčky, na které si hrajeme, i když tomu dávno odzvonilo. Protože my v těch rodech to všichni máme. Všichni tam máme. My jsme generace, který, jejichž rodiče byli ve válkách, byli v komunismu. Nikdy jsme nezažili, jako my tady nemáme veliké dědictví a bohatství, jak mají jiné národy. Jo? Ale je to proto, aby my jsme na to přišli, právě proto jsme tak i výjimeční, aby jsme přišli na to, že to bohatství je úplně někde jinde. Máme k tomu dobře našlápnuto tím, že nic nemáme. Máme k tomu velmi dobře našlápnuto. Ale musíme vyrušit tenhle program toho nedostatku a té nuzoty a té malosti. Mm-hmm. A to nezáleží vůbec na tom, kolik toho máme, to je uvnitř nás. Mm-hmm. A do toho si stoupnout, do tohohle portálu. Tenhle portál ano. je portál hojnosti a ta hojnost je nekonečná úplně pro všechny lidi na celém světě. Několikrát se tady dneska mluvila o malosti. Ne, to je často přičítáno našemu národu, že jsme nesmírně šikovný, talentovaný národ, ale máme v sobě určitou malost. Jak bys to dokázala definovat? Jako proč je někdo malý, nebo proč je národ se chová malé, omezeně? My se velikým, všichni se rodíme velikým. Všichni se rodíme velikým, velikou bytostí. Ale to, že naše rody tohle zažili, že to, tahle energie putuje v naší DNA, to jsou doslova programy v naší DNA, které se odkodovávají tím, jakým prostředím my vyrůstáme, to, co slyšíme, co nás učí. A protože i naše rodiče neměli na růžích ustláno a prarodiče taky ne, tak my to vlastně nachytáme zpátky, to se aktivuje a potom je na nás, čím víc dospíváme, aby jsme si to uvědomili. Aby jsme zase vstoupili sami do sebe a uvědomili si, že tohle je něco, co není naše. Že to není naše podstata, že jsme ji někde chytli. A já musím najít stopy, kde já jsem k tomu přišla. A to je přes různé regrese, přes čištění, přes práci s emocema, přes posvátné medicíny. Tohle jsou všechno ty návraty, když mluvím o čištění, tak mluvím o tomhle. My čistíme všechno, co nejsme v tom absolutním božském potenciálu. A to jsou naše rody, to jsou naše karmy, nekarmy, bla, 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 kolem. To všechno prostě jde pryč k tomu, aby jsme zjistili, že jsme to nikdy nebyli. Že už jsme se narodili jako čistý list, který se aktivoval tím, že se narodil do nějaké rodiny, která tohle znovu spustila. Ale jsme to my, pokud si to uvědomujeme, že nás to tíží, že se toho dotkneme, tohoto problému sami v sobě. Jsme to jediní my, kdo tomu můžou říct ne a pustit to navždy. A když to udělá jeden, pomůže celému rodu. Protože se rozmotá se to kolečko, té karmy, toho znovu zrozování se rozmotá. A já věřím, že čím víc nás bude v tomhle vědomí toho, že je třeba to rozmotat, tak se to ukončí. Čili je to takový recept pro celý národ, když to pomůže rodu, pomůže to i národu. Nebo nad rodu, což ano. je národ. My jsme všichni jedna protože jedna bytost veliká kolektivní. Protože nás to docela už dlouho sužuje, že my se přes tu malost nějak nedokážeme překlenout. Každý národ má své morfogenetické pole, to znamená energoinformační pole. A v tom našem poli jsou takový možná tři nejsilnější témata, jako je ta malost, čili závist a určitá řevnivost. A to všechno vede vlastně k něčemu, co v podstatě nás tady úplně ze všeho nejvíc tíží. A to, že nedokážeme spolupracovat, že se nedokážeme navzájem podporovat, že se nerespektujeme navzájem a že prostě vlastně nejsme schopni určitého sjednocení
spolupráce. Jak teda, jak byste vyléčila? Tak to jsou všechno věci, které nás oddělují. Přesně tak. A my potřebujeme, aby jsme se spojili zpátky. No ale a my to je se, právě to, že my pokud se nedokážeme, se nespojíme, to musí jednotit. Pokud tady nepřiznáme to, že je třeba začít pracovat se spirituálním rozměrem sama sebe, tak se přes tohle nemůžeme překlenout. Protože to, ta velikost nikdy nevytváří malost. Ty jsi říkala ale jednu nesmírně zajímavou věc. Já to vidím jako klíč k tomu problému a výstup z toho ven, že to byla minulost, že to byla naše stará identita a že prostě jednoduše se od toho máme odpojit. A to se teď děje. Že to byla záležitost naší minulosti rodů a dalších rodových linií, dejme tomu národu. Proč se prostě od toho neodpojí? Říct, dobře, byli jsme malej národ, jsme závistiví, nechceme spolupracovat, jeden po druhým jdeme, podrážíme si navzájem nohy. Pojďme s tím skončit. Je to prostě třeba naše stará identita. Pojďme z toho vystoupit, pojďme žít to, co si přejeme. My si přece přejeme, aby jsme byli schopni spolupracovat, aby jsme se navzájem respektovali, aby nám to spolu prostě fungovalo. Není to jednoduchý svým způsobem? Je to úplně jednoduchý. Opustit to. Opustit to, vystoupit. Opustit to a už tomu prostě nedávat nážrat. Brát to jako minulost. Je to minulost, koluje v naší krvi a po tom zastředění se do sebe tohle prostě může odejít. Může to odejít. Znovu. Znovu jsme u toho. Už to může odejít. Ano. A to se teďka děje. Už to nepotřebujeme. Přesně a tak. Ani nechceme. Přesně tak. A to platí úplně pro všechny vlastnosti, mechanismy, vzorce, programy, které máme. Pokud to nechceme, tak to pustíme a řekneme si, už to může odejít. Už stačilo. A jsou to strachy, ať je to cokoliv. Už to jenom opakujeme, už to jako nic dál, už to k ničemu dalšímu neslouží. Ano. Ano. A vlastně celá situace, která se teď děje, je právě o tom. Je to zacyklení. Z kterého my máme vystoupit. Z toho je všem zle. Mm-hmm. Obzvlášť všem citlivým. Přesně tak. Všem se uleví. Mm-hmm. Ano. A udělat to nejenom na té mentální úrovni, jenom, že to tady vymyslíme a rozhodneme se v hlavě, ale udělat to i reálně fyzicky. To znamená, když ta situace nastane, tak tu situaci ani neopakovat. Nenaladit se, nebo naopak ještě do toho vstoupit a říct, zase se navzájem pomlouváme, když jsme v nějaké skupině, nebo prostě když sledujeme nějaký rozhovor dvou a více lidí, pojďme lidi přestat se navzájem pomlouvat, navzájem se srážet, urážet. Pojďme ono si třeba říct a pojďme přiznat to, že každý máme právo na svůj názor a pojďme přemýšlet o názoru. Jakože byste to i reálně to podpořit. Ano, ano. Ono je třeba vlastně hlídat si, jaký mám reakce. V těch reakcích. Takže já pokud vlastně bude někdo na mě něco projektovat, jaká jsou špatná a co takhle a kde, tak je důležité, jakou já mám reakci. Já bych se měla v tu chvíli, když ucítím, protože to hned cítit v těle, to nepohodlí, hnedka člověk jako začne jako se naježovat, kdykoliv proti němu někdo vyjede. Tak v tu chvíli já začnu dýchat a začínám být neutrální k tomu, co poslouchám. Nechávám to skrze sebe procházet, úplně jak průtokáč, vlastně to pohřbívám dolů do té země. Já tomu nedávám pozornost, já jsem přítomna u toho, ale já se nechytám v tu chvíli, já už neživím ten program, který tam v sobě mám, ho neživím, čili já ho neoživuji. A když se mně tohle podaří, tak toho člověka to často ještě víc naštve, protože nemá tu odezvu. Mm-hmm. Ale za čas, vlastně, když vydržím v téhle energii, toho výdechu, kdy nereaguju a v podstatě se furt spoju s tím tichem v sobě, furt se vlastně napojuji a dovoluji mu, aby on se léčil skrze ten hněv a projekci, kterou má na mě, aby to odešlo, tak on v jeden moment, když já to ustojím, povolí a je to pryč. Čili já tímhle můžu také pomoct tomu druhému, aby vlastně tím prošel, aniž já bych přeživila tenhle program v sobě a on ten program potom odejde. Je spoustu technik, jak se tím zaobírat samozřejmě,
spoustu návodů. Já praktikuju meditaci a různé katarzní techniky, ale můžem to dělat i takhle, tímhle uvědoměním. Tímhle hlubokým uvědoměním, protože to je na denním pořádku. To je. Čili úplně jednoduchá situace. Postaví se do neutrálního stavu. Neutralitu. Mm-hmm. Neutralitu. A pokud se mě to někde hluboce dotýká ve mně, to, co mě ten člověk říká, tak už s tím pracuju. Pracuju, protože je to něco, co v sobě nemám ještě dopracováno, co nemám zpracovaný, co nemám objasnění, zvědomění v sobě. Takže pokud se mě něco velmi dotkne, tak je to moje. A nemusím to znovu házet na toho druhého, kdo mě to řekl. Jo, to je ta zodpovědnost k té svobodě. Tohle je ta svoboda. Být ano. Úplně zodpovědný za všechno, co ze mě vychází, co ze sebe vypouštím, ale taky, jak na všechno reaguji. Výborně. Přesně tak. Karami, to jsou všechno nesmírně užitečné techniky a hlavně jednoduchý, protože v dnešní době lidi touží po nějaké jednoduché technice, ne? Že musí předtím půl hodiny meditovat, nějak se vyklidnit a pak jako prostě jednoduché techniky. Určitě jich máš víc na svém kontě, viď? Ano, já jsem chtěla tady zmínit, já jsem vlastně celou zemu natáčela svůj první online kurz, který se jmenuje Živý a šťastný do nové země. Já jsem tomu schválně nedávala žádný pompézní název, protože je to úplně pro všechny. A je to takový transformační manuál do téhle doby, protože já mnoho let prostě pracuji s lidma, znám ty jejich příběhy. Jsou to vlastně pořád hodně podobné příběhy. My jsme všichni jedno, my jsme všichni velmi podobní. A já to, co mě zafungovalo, to, co jsem našla vlastně vnitřní systémy, které mě fungují, jednoduchý a praktický, jsem do toho kurzu dala. Ten kurz je velmi hluboký, protože nese vlastně veškeré moje poznání, jak pracuji s kogi, jak jsem se učila u šamanů, toho, co mě přišlo za celou dobu té praxe s lidma, takže on je opravdu velmi nápomocen. A je měsíční a má 4 části. Ta první část je celá věnovaná prenatálu. Je tam hluboká kogi meditace, jak vlastně my už v bříšku maminky nasáváme vlastně ty programy přes to, co ona prožívá. Je tam přepis programu tady toho, aby jsme znovu nabrali sílu toho vnitřního děťátka, té nevinnosti, toho pocitu bezpečí, že to se rodí z té nevinnosti toho vnitřního dítěte, který nese vlastně tu vizi, nese tu touhu se zrodit a nese to, proč ten talent, proč tady je a proč je jedinečný. Takže tam je celý ten přepis, jsou tam velmi silný transmise a ta vibrace v každé meditaci, kterou tam mám, je tam daná, takže velmi jako poslouží lidem. A je to práce také s rodem, práce právě, jak se dostat do toho, co jsme tady probírali. Jo, je na to prostě technika. Ta druhá část je o tom, jak se spojit se zemí, jak se ukotvit se zemí, s matkou zemí, jak se čistit. A práce s elementální říší, s těmi velikými archetypy ohně, země, vzduchu a vody. A jak se s nimi propojit, jak je pozvat jako tvůrce do svého života, jak skrze ně tvořit svoji vizi. Jak se očišťovat, jaký dělat vlastně rituál, jaký dělat fyzický očisty pro sebe sama, jak dělat očisty prostoru. Ta další část je věnovaná uzdravení, sebeléčení. Já tam mám pradávné techniky, jak se uzdravovat, jak já jsem se sama uzdravila z nevylečitelné nemoci, co jsem praktikovala. Tak je tam celý popis a meditace, jak se harmonizovat, uzdravit a jak se vlastně preventivně držet ve vysokém poli vibrací, aby nás vlastně ty emoce nedrolily úplně na štěrk. A ta poslední fáze, ta poslední část toho kurzu je velký poklad, který jsem dostala vlastně při jedné ceremonii. A to je přenos, jak to je přenos, opravdu velký dar. Já jsem velmi za to vděčná, že to vím a praktikuju. Je to přenos, jak se spojit s kosmickými předky. To znamená, jak se spojit s úplně tou pra esencí naší kosmické duše a našeho božství. A je tam návod, který přišel,
který máme použít v době, kdy budeme se cítit ve velkém chaosu a ve velké nicotě, nijakosti. A to je ta doba, kdy zažíváme ty rozstřely, kdy ty hodnoty jsou úplně popřeskládány všechny. A je tam taková kotva, opravdu kotva, kterou kotvíme skrze svoje tělo a vědomí a začínáme vlastně vzestupovat do té nové etapy tvoření, kterou je nová země, která je připravena, až budeme nachystaní. No a potom jsem chtěla říct ještě o jarní rovnodennosti, která se blíží, protože to je takový přerod do nového. Já bych chtěla všechny pozvat, aby v ten den opravdu se spojili, aby jsme se spojili v ten den. Protože my jsme tvůrci budoucnosti. Každý tenhle okamžik zlomu, kterým jsou ty čtyři veliké svátky, máme obrovskou moc změnit události. Kdy se spojíme se svým srdcem, kdy se spojíme navzájem, na dálku, online a propojíme se v tom záměru nejvyšší harmonie a pozveme všechny božské sféry do toho, aby nám pomohly, protože už je čas. Souhlasím. A ty sama pořádáš meditaci? Já budu dělat 19. Ano. V 8 večer online meditaci, ke které se můžete připojit. A na stránky v Haluzicích. Na stránky Améra. Améra, dobře. Améra.cz. A máme nový server, takže nám nic nespadne. Máme teďka obrovskou jako platformu pro to zařízenou, takže to pojede. Protože několikrát mě to spadlo, když jsme dělali úplně všechno, co jsme dělali mohli, tak jsem z toho byla úplně totálně nešťastná, ale jelo to. Tak teď to máme teda vychytaný úplně, takže to je to na jistotu. A když se všichni spojíme v tomhle záměru společně, protože ono je důležité, aby jsme měli stejný záměr. V tom je rozdíl. To bych chtěla tady očistit, proč se mají dělat ty kolektivní meditace. Protože to je, jako by jsme zaměřovali laserový paprsek. Když my všichni myslíme na jednu věc, ta věc se děje. Přesně. A nabírá obrovskou sílu, kolektivní sílu tvorby. A dějí se veliký zázraky potom. My potřebujeme, aby se tohle začalo spouštět už tady. Je to, jako by jsme střelili do toho, jako by blesk střelil do toho tornáda. A to tornádo prostě se začalo rovnat. Jako krajina. Je to úplně tenhle obraz a je čas, aby jsme sebrali sílu všichni v sobě. Naději. Naději. A věděli, že o koho tady jde, jsme my. A že my jsme hlavní účastníci téhle hry. A tím pádem jako účastníci máme velký vliv na to, jak to celé bude, jak to dopadne, jak se budeme cítit. Je to velmi důležité. Já s tím naprosto souhlasím. Karaj, mi ty vyvěsíš i záměr, abychom se spojili v jednom záměru? Určitě. Na stránkách? Určitě. A potom já to budu channelovat tu aktuální, protože je to předvečer, ono potom rovnodennost je 20. ráno, ano. Ale ta energie se sbírá do noci vždycky, takže já vždycky v tyhle dny dělám jako předvečer. Předvečer, kdy se to sbírá před tou nocí, aby to vytrysklo. A vždycky tam jdou nějaké nové informace. Jo, takže já se můžu na to chystat, ale já jsem vždycky velmi překvapená, protože já vlastně channeluju tu aktuálnost té zprávy, kdy se propojuje to nebe s tou zemí. Ano. A tam vlastně jdou jasné instrukce, co máme dělat, kam to máme poslat, jak máme se uzdravovat, jak máme dávat energii, kam máme dávat energii do těla a v čem se máme spojovat. Takže někdy já co můžu určitě všem doporučit teď? Tak na tu jarní rovnodennost, která je 20. Vyjít do přírody. Vyjít do přírody, dojít k nějakému vodnímu toku, k nějaké řece nebo potoku nebo studánce, ale k tekoucí řece, měl by to být tekoucí proud, vzít si krystal. V ten čas jarní rovnodennosti se totiž pravidelně už od nepaměti otvírá voda. Otvírají se končí vodní etapa, která je zimou. Ta zima je pod nadvládou vody. Ne. A jarní rovnodennosti se otvírá voda pozemská. Protože ta zima je ta vnitřní voda, ten ponor. A jarem se otvírá ta voda na povrchu země, aby bylo dostatek. A aby nás finální vlastně ten
ve finále ten den očistila od zbytku toho, co ta vnitřní voda nepohltila. Takže se lidé koupali v tom proudu vody, očišťovali se, polívali se, otvírali se studánky, otevírali se prameny. A já ještě od Kogi mám, že pracuji vždycky s krystalem, kdy do toho krystalu vlastně vložím veliké přání pro ten rok, aby bylo všeho dostatek, aby byla veliká hojnost plodů, aby všechno rodilo, aby byla přesná harmonie, dostatek vody, ani víc, ani míň. A vidím vlastně zase to dobro té země a tohle vlastně vkládám k tomu pramenu nebo do té řeky, jako dar vodě, aby to nesla, rozšířila jako žíly vody, jako tepny po celé planetě až k mořím. A tahle informace je vyslána. Předtím se očistím celá, takže vím, že můžu tenhle rituál udělat. A je to nádherný udělat s dětma, je to nádherný udělat za všechny, co jsou nemocní, za všechny, co se cítí špatně. Protože každý, koho to napadne, je ten, kdo to může proměnit. I pro všechny kolem. A to určitě udělat. A to je hodně veliký. Rozhodně. Co je taky důležitý, ten krystal, než se vloží do té vody, aby se nabil na slunci, aby se spojil, vlastně člověk si rovně stoupne v přírodě, nejlépe bosej na zemi a nabije ho, spojí ho s tím sluncem, protože ta rovnodennost je příchod slunce, je rovnost v té hmotě, kdy se to všechno vyrovnává a v tom potkání se začíná tvorba, začíná vize, začíná nová vize toho roku a taky nová vize pro náš život. Takže tohle spojení taky můžete dát záměr toho, že si přejete, abyste vykročili do té světelné části roku jako ten, kdo je napojen a ten, ke kterému je uvnitř hovořeno a ten, který dostane přesně informace, co má dělat. Toto bych chtěla ještě. A to je všechno. Takže 19. v 8 hodin večer. Se můžeme připojit a začít celý ten rituál až do 21. A ten udělat ráno potom, ráno toho 20. Ano. A my děláme my děláme ještě celou ceremonii, budeme dělat celonoční ceremonii, zase budeme držet oheň, a aby jsme prošli do toho dalšího dne té rovnodennosti s plným vědomí a silou, a já budu hodně pracovat celou noc ještě. Děkujeme. Já taky děkuju. Nejenom za tu práci o jarní rovnodennosti, ale celkově. Děkuju. Já děkuju tobě, protože vím, jak ty pracuješ moc. A moc se těším, že se nám všem uleví. Moc se těším, že všichni prostě budeme cítit, že to k něčemu vede. Že v sobě cítíme naději a že všechno jednou skončí. To je taky zákon. Všechno jednou skončí, aby mohlo začít to nové. A já se na to nové moc těším. Já to v sobě držím, žiju proto a vím, že se tak stane. Milá, co bys chtěla na závěr vzkázat divákům? Já bych chtěla vzkázat jedinou věc. Přestat se bát. Vymítit strach. Vymítit úplně strach ze své hlavy, ze svého těla. Nedávat mu vůbec žádnou pozornost. Začít přemýšlet o tom, co mě nejvíc baví v životě. S kým chci být, kde chci být, co chci dělat, co mě naplňuje štěstím. A pokud to nevíte, v trpělivosti a pokoře čekat na to, že to přichází, kdykoliv se sklidním. A ta trpělivost přináší vždycky veliké poznání a veliké ovoce. Z vlastní zkušenosti hluboce doporučuji. O každého z nás je postaráno. A všechno to vede k tomu nejlepšímu, aby nám bylo líp. Aby nám bylo líp. Děkujeme. Děkuju tobě. Děkuju ti.